Takže jsme přišli na ubytování a přestala nám téct voda v pokoji. Tak tady přišel takovýhle pán opravář a doufám, že nám to spraví. Nejde nám vůbec splachovat záchod, sprcha neteče, umyvadlo nefunguje. Věru se šla teda osprchovat do vedlejšího pokoje, tak doufám, že tady to teda poteče. Aby jsme se nemuseli stěhovat jinam. Blokáli se. Takže pán to nějak nasává. Ano, Veru, máme pánskou návštěvu. Veru už je vykoupaná. Já si říkám, že takže doufám, že se nebudeme muset stěhovat, protože tady máme strašné věcí. Tak než bychom to zabalili, tak to by to byla hodina. Ale pánové teď odešli. Nic neříkali, nic neudělali, nic neopravili. A nechali nám tady jako vlastně díru do zdi. Tak já nevím, jako, jak to teď bude pokračovat. Kam to vůbec vede? Tak se tam podíváme. No, nejde tam nic vidět. Tak snad nám to opraví.